Čau párce, já vás vítám u nového videa. Vůbec nevím, kde jsme skončili minule, protože já to natáčím jako po asi 3 dnech. A chtěl jsem dneska skládat auto, bohužel kvůli situaci prostě mi to nebylo přáno, takže se k tomu dostávám teď. Teď je 11 hodin a 17 minut večer a jdu tady trošku poskládat, aspoň něco vyfinišovat teda na té dvojce. Zatím to vypadá takhle, připravuju to teda na STKčko, takže jsem tam dal blinkry, vyměnil jsem zadní světla mimo ty zelený, sice tam být můžou, má to Ečko všechno, ale prostě radši ať je to v cajku, ať se to nevrátí, víme jak to je. Lízátko tam ještě dávat nebudu, protože možná by tady byl trošku problém s výjezdem. Takže to ještě budu muset odzkoušet a hlavně když to budeme natahovat teda na vlek, tak by s tím mohl být problém. Kola tam taky nezůstanou, tam dám asi plecháč nebo já nevím, uvidím, ale prostě zatím to mám teda takhle. Budu tam dávat předek, tady, jelikož byla trošičku jiná barva, tak jsem opravoval nárazník, musím ho zbrousit, teď to tady schlo, takže to budu teďko jako dělat, rozbrousím ho a vyleštím a myslím si, že to bude velice OK a ještě musím nadat Prahy teda. Tak já se teda dostávám tady k tomu dolaďování toho předku, chci nahodit ten Westmoreland a co se mi tady stalo jako docela komickýho v tu chvíli, jako už je toho opravdu hodně, co se mi jako nedaří na tom autě, když takhle s tím finishu. A já jsem si dovezl z Ameriky tohle to jako světlo na toho Westmorelanda. A ono je celý prostě pro ten americký trh, je prostě žárovka jako v tom. Já jsem měl obě dvě ty světla, ale prostě nějakou náhodou jsem ho prostě vzal, nesl jsem ho sem, že ho tady vyzkouším a prostě mi vyklouzlo normálně z ruky a rozbil jsem ho. Takže asi to tak mělo být. A já jsem teda sehnal takovýhle světla, jsou to depa. To jsem absolutně nevěděl, že se dělá teda, ale je to stejný rozměr, akorát s tím, že to má H4 žárovku. Takže není to takhle zapouzdření, protože když by tohleto prasklo a přestalo svítit, tak se musí vyměnit celý tohleto světlo. Což je dobrý v tom, že tady u nás jako v Evropě jsou na to připravený a dá se vyměnit jenom ta žárovka. Má to lehounce jako asi jiný ten, má to i Ečko, tohleto nemá Ečko, takže budu v klidu jako. No a jdu to tam dát. Takže já už jsem tady od včera, pokročil bych jsem tady asi do 2 hodin, do rána. A teďko tady řeším to, jelikož zítra to dá na přihlášení, tak to musí dát Prahy. A vymýšleli jsme s Maňasem uchycení, protože každému z nás tady chybí vlastně tadyhle ten kus, takže to na 3D tiskárně jsme vyráběli, tak nějak jsme to dohnali do tohohle, že to je vlastně totožný tadyhle s tím. Takže tady se to nanejtuje. Krásně do toho padne vlastně tadyhle ten protikus, tenhle je teda rozbitý, ale krásně to tam pasuje a tím přichytíme ten vlastně ten práh k tomu prahu, ten plastový práh k tomu klasickému prahu, protože to má vypadat takhle, má to být prostě pevný, což tady vůbec by nebylo. Takže takhle, myslím si, že jako dobrý, tady se to chytí tím nejtem, tady je to dvojitý, takže vidět to nebude a tady se dá prostě 3M-ková ta páska takhle, takže já to jdu vyzkoušet, snad to bude fungovat a když to bude fungovat, najdete to na mém e-shopu danhanuš.cz, takže kdo by chtěl opravnou sadu teda, myslím si, že to bude potřebovat nejeden z nás, kdo staví auto, konkrétně GTIčko, s tím oplastováním, tak se mu to bude hodit. Takže když tak to tam můžete zakoupit. Takže mám přiděláno a drží to neskutečně. Jako jo. Normálně to za to vemu, hele, můžu s tím verglovat a nic. Takže je to přidělání takhle teda. A nacvakne se na to ten a ten tam taky drží, jako fakt hodně, jako to prostě je úplně bomba. Takže já jsem spokojený, hrozně já teďko to jdu dát na auto.
Takže opět se hlásím po delší době. Auto se mi vrátilo z technický. Všechno dopadlo dobře, nicméně včera, jelikož dneska je svátek, jsem to už nestihl jako přihlásit. Takže to budu řešit po svátku. No a všechno to dopadlo dobře, auto je prý ze spoda zdravý, takže je to dobrý, to jsem jako věděl, ale potěšilo mě to. To řekl i někdo jiný teda. Naházel jsem tam teda už kompletně všechno, dneska bych tam chtěl dát to křídlo od Zendru. Teďko jdu sundat ještě přední nárazník, protože jak jsem to skládal narychlo, nedal jsem tam mlhovky schválně, abych to jako vychytal. Jinak se řídím potom světla a tohle to všechno to doladím a pak se vrhnu na interiér. Ještě opláchnu motor, protože ten je celý od prachu, jak to bylo v lakovně, a jo, dám tam ty krytky vlastně tady na tadyhle ty, já nevím, jak bych to nazval. No tady prostě by měly být takový krytky, tady i tady. Takže to tam dám, sundám teda ten nárazník, no a zvenku by to jakž takž mohlo být hotový. A další detail tady mám, to ještě musíme doladit. Místo GTI, protože tohle není GTI, tak se mi tam nechce dávat prostě tadyhle, já mám sice dvoje. Jedny fakt v nádherném stavu, tady ty už jsou začerněný, takže prozatím, než vychytám tohle, tak tam začerním tohleto. Ty, co jsou už černý, na tom už není co zkazit. Ale chci vychytat prostě, já nevím, jestli to jde vidět. Pořád. Teď. Ne. Takže. Tak. Teď to jde vidět, takže tam bude Dan Hanuš Edition. Takže jsem si s tím takhle jako snažil vyhrát i takhle jako na detaily. Zatím to vychytávám. No. Myslím si, že to bude dobrý. Tady pozičku jsem jako zatmavil, furt nevím, jestli ji nedám zelenou. Takže s tím si taky furt pohrávám, protože tohle mi tady hrozně křičí. A nejsem si tím úplně jistý. Zase to ladí k tomu emblemu, bílýmu Wolfsburg Edition, ale opravdu nevím. A další věc je ta, že jsem se zbláznil. A furt mi nesedělo, i když teďko už jak jsem to snížil ještě o 2 centiáky včera, tak už to tak nějak sedí, ale nemám zapsaný dvojrozměr, takže já budu muset, nebo muset, nemusel bych, ale pro můj klid a pro to, aby to vypadalo dobře, a kdyby náhodou se, nedej bože, něco stalo, nebo takhle, nějaká nehoda, nechci to přivolávat, ale abych měl obě dvě, vlastně kola stejný, jak stejný rozměr pneumatiky, tak stejný disku, takže to půjde sem a objednal jsem ještě jednu sadu z Německa, tadyhle z těch kol, z 911, z 964. A myslím si, že to bude dohnaný úplně jako top a tím pádem budu mít dvě sady, který vlastně buď tátově hrám na Cabro, tyhle ty šestky, protože na tu jedničku to bude lepší asi, anebo je hodím na jedničku svojí, takže uvidím, každopádně budu mít dvě tady ty sady, s čím jsem absolutně nepočítal, ale tím se dostávám k tomu vlastně, že asi dělám něco špatně, protože mám vlastně tři sady Porsche teďko a nemám žádný Porsche, takže snad se k tomu jednou dostanu, no, že budu mít Porsche 911, doufám, někdy, třeba, takže abych se k ní někdy dostal, tak jdeme makat. Tak já už jsem teda nandal první stranu, respektive myslím tím, že jsem zapojil poziční světla a blinkry, který mají dvou vlákno, takže to jsem zapojil jednu stranu, takže hodím teďko na timelapse, už vím jak na to, ono to vůbec nic těžkého není, hodím tam na timelapse, abych měl zase nějaký záběry. No a taky jsem tam dal mlhovky a už to bude jako dobrý. Tady mám výhodu v tom, že prostě mám na to ty patice originál, to samý potom tady, na to dvou vlákno, takže tím to mám úplně jako nejlíp vyřešený, si myslím, že tady nemusím dávat žádný ty přechodky a takovýhle blbosti, ty moduly, takže je to opravdu originál. Jestli to tady někde jde vidět, ani nevím vůbec. No VV, no to zaostří teď, VV. Takže velká paráda, s tím jsem spokojený. No a trochu jsem tady udělal ty kabely, tady to ještě musím opláchnout, celý ten motor. Jak to bylo v týdlu, jako mě je to fakt zaprášený celý. Takže se pustím do druhé strany.
středek máme nahozený. Vypadá to takhle, vypadá to hodně dobře. Tam jsem ještě trošičku navohýbal lízátko, protože to mi nesedělo úplně tak, jak to, jak to někdo asi vyndával. Jinak jako si myslím, že velká paráda, svítí, všechno funguje. Teď jsem se pustil do opravy toho Zendru a vlastně přidělání. Což se mi docela hodně příčí, protože ono to je ze spoda na šrouby, který jsem tam musel ještě opravovat, takže tady jsem si to naznačil jako zhruba, kde by to mělo být. Měřil jsem to fakt třikrát, tak doufám, že se trefím jako dobře, no. Protože vrtat do nově lakovaného kufru jako není to úplně to, co bych si jako přál, no. Takže snad to bude OK, no. Vůbec se mi to jako nechce lakovat, vrtat, ale jiná možnost, jak to tam přidělat, prostě není a to křídlo tam prostě chci, jako to tam musí být. Jinak tu samolepku jsem mám jí jako tady, ale nakonec jsem se rozhodl, že ji tam podpodávat nebudu, protože už by to bylo moc jako takový černý vzadu s tím křídlem, takže to nechám bez toho a uvidí se. Seženu prostě druhý dveře, nechám je polejt a když by se mi to náhodou třeba za čas nelíbilo, omrzelo by mě to, tak to vyměním. Takže jdeme vrtat, no. Ale úplně jako... není to dobrý. Ty. Tak nejdřív začne to udělat. Ty krvavé. Takže já jsem včera umyl motor, opláchnul jsem to od toho prachu, ještě jsem to dočistil tamhle. Myslím si, že je to dobrý, dostačující. Ještě sem dám ten dekl, co mají vlastně ty GTIčka, nebo takovou tu deku, tak to bych tam chtěl dát, pokud najdu samozřejmě ty držáky, tady takový ty, protože to si nejsem jistý, kde to úplně mám. A teďko bych se chtěl pustit do výměny týhletý stahovačky, takže zase to není nic těžkýho, sundáme to. No. A jednoduše to vyměníme, takže pomalu, ale jistě začíná finišovat. A ještě teda jedna věc, a tou je křídlo. Takže s křídlem to vypadá takhle, já jsem velice, velice spokojený. Za mě to je úplně jako eňoňuňo, jako jo. Takže z každé strany takhle, myslím si, že to tomu dodává opravdu takový ten šmrnc, jo. Samozřejmě je to nevratná věc, protože už jsou díry v kufru, takže ještě budu skánět kufrový vrata, nezrezlý, a necháme polejt, abych měl prostě náhradní a tím to pro mě bude vyřešen, takže podle nálady si to potom budu měnit, stejně tak jako světla. Uvidí se, no. Prostě jo. Takže po včerejším bádání tady, co ještě je špatně, co není, udělal jsem teda světlo, protože to svítilo hrozně dolů, byl stržený ten, tak jsem tam udělal nový závit, dal jsem tam matičku a už to drží, že to nepadá jakoby z toho dolů. Další věc, co jsem tady udělal, tak bylo pilový filtr, to mají vlastně auto s klimatizací, když tohle klimatizaci nemá, tak jsem to tam dal, aby jsme dýchali čerstvý vzduch. A zjistil jsem, že mám špatnou Saharu. No to asi slyšet nejde. No, prostě dělá divný zvuky hrozně, takže ji vyměním. To jsem objednával včera večer, naštěstí dneska přišla. Takže to bude dobrý snad. Takže to vyndám a zkusím to vyměnit. Uvidíme, no, snad se zadaří. Takže tady mám novou Saharu. A ještě musím vlastně vyřešit tady řazení, což bylo tady dlens.
musím vydat tadyhle z toho teflonový to a bude to snad cajk. Takže do toho se tak nějak pustím, no. Tak ta hra funguje a nedělá žádný zvuky, takže paráda. Velká parádička. Tak teďko tadyhle ten teflonový ten bazmek. Ten musí přijít tamhle, ono to nejde vidět, ježiši. Hele, ono to tam fakt nejde vidět, tady, teďko jak je to na prostředku, tak tam je vůle, jako bláze. Takže tam to musí přijít. Takže párci, je o 2 týdny napřed, když vy vidíte tohle video, protože teďko jsem zjistil, když jsem to stříhal včera, že prostě stalo se to, že jak jsem pospíchal, že jsem smazal nějaký záběry, takže neuvidíte vlastně výměnu té Sahary, stahovaček a takovýchhle věcí, co jsem tam dodělával. Byl to nějaký malý dodělák, nic jako zásadního, ale bohužel jsem o to přišel, no. Prostě jak jsem pospíchal a tohleto, tak jsem to omylem smazal. Nicméně auto vypadá takhle. Word to dalo úplně v pohodě, já jsem točil i na Wordu vyloženě jakoby konec k tomuhle tomu videu, ale to se mi smazalo, takže bohužel nějaký videa z Wordu mám, to jsem si dával do jiné složky, takže to udělám nějaký jakoby highlight prostě z Wordu. Nicméně žádný video jako minulý rok nebo jako že jsme na Wordu, to jsem ani nenatáčel, jenom fakt konec tady k tomu videu konkrétnímu, že se to doskládalo, že to tam dojelo, tak to jsem natáčel a bohužel to bylo v té složce, kterou jsem nějakým způsobem smazal, bohužel. Takže to natáčím teďko, auto to dalo v pohodě, já jsem celý vlastně tadyhle ten projekt, ještě to není 100% hotový to auto, ještě to má nějaký dolaďovačky, ale je to na nějakých 95% hotový to auto, takhle už to zůstane, jenom třeba na příští rok se změní kola, jenom nějaký blbosti, ale to auto za mě je takhle hotový, opravdu jenom pár drobností udělat a vychytat nějaký nedostatky, to samozřejmě tam jsou. Jinak to auto, teďko já jsem s tím najezdil přes 3000 km za nějaký 2 týdny a absolutně žádný problém. Takže za mě jako velká paráda a ještě jak jsem najezdil tolik kilometrů, tak celý ukončení tohohle z toho projektu jako na YouTube, celý ten půl rok, co jsem na tom dělal, tak to přijde ještě jedno video, takže tady to ještě není úplně poslední video tady s tím autem. Budu samozřejmě následovat nějaký videa, jak to budu dělat dál, ale chystám jiný projekt, takže na to se můžete těšit už na příští rok. Já už jako vím, co to bude. Ale ještě nechci předbíhat, ještě jsem to nikam nedával, ani to nikam dávat nebudu zatím. Ale auto je hotový, vypadá to takhle, je to zavřený asi, jo, je to zavřený. Těšte se teda na příští video, kde bude ukončení tohohle stavu. Myslím si, že jsem to vymyslel dobře, líp to dopadnout prostě nemohlo. A napovívám, tadyhle to vám ukážu. Jo, ono to nejde tolik vidět, to je možná dobře, takže si budete s tím lámat hlavu. Ještě jsem tady dodělal tadyhle sto, víte, že mám rád Hot Wheels, takže jsem si udělal tadyhle sto, k tomu se dostaneme potom. Co ještě bych řekl, snad díky každému, kdo to sledoval, kdo mě nějakým způsobem podpořil, protože moc si toho vážím, bylo to plno nervů, plno času, opravdu celý půl rok, denně, na dílně. A makal jsem na tom plno nervů opravdu potom při tom finišování, ale stálo to za to, dojeli jsme tam, bylo to v pohodě, projel jsem se tam s tím a velká paráda za mě, takže tohle by bylo teda všechno asi pro tohle video, sledujte danhnuš.cz, jsou tam nějaký věci, ještě zbytek merče s tímhle s tím autem a my se vidíme příští týden u videa, special videa, asi to bude, nazvu to special video s tímhle s tím autem a vůbec s člověkem, díky kterému to auto vzniklo. Takže kdo to sleduje delší dobu, moje videa, tak určitě ví, o čem mluvím. No a mějte se hezky, ahoj.